jsou tady Katapult! Znáte tu, jak jednou dostat šance? Šanci u dobrý kapely? Tak mi dejte taky! Vždy já znám všechny fláky! Od Stonu až po Kaťáky! Hej, co je to tady? Tady jsem stýk pes! Chci vidět vašich pěstí les! A ty za mými zády! Beru si do parády! One, two, one, two, three, four! Snad usnul ve spermopance, řekl bych tak přes půl století. Zákon časový tolerance si občas kapku hledí. Jsem možná drzej jako ty v letech 60. Zatím bez tyky stopy na duši. Co když uslyší jumping jack flash, tak se mu srdce rozbuší. Co takhle zanechat těch řečí? A jí si radši zahrát roka, a i když seš o tolik let mladší, zkus aspoň se mnou držet kroka. To, co nás oparovat, tak tolik žene, přes generační protipol. Nejspíš jsme ze stejného chmene, se chmeneme jiný rock and roll. Made in the rock and roll.
55 minut se budeme těšit z hostem večera, kterým bude Michal Horáček. Děkujeme za pozornost. Počkej ještě, přátelé, ještě jedno. Co? Tereza Kosková. Jo. Petra Černocká. Katapult. Ani nevím, kolik hraje Plzeň. Určitě je dobrá. Jo. Za týden děkujeme, těšíme se na vás. Hezky. Ahoj, hezký večer.